Už po třetí mám tu čest přivítat vás u příležitosti zahájení globálního týdne finanční gramotnosti. Tato akce je velmi prospěšná a taky velmi úspěšná. Pomáhá zvyšovat finanční gramotnost dětí a mladých lidí na celém světě, včetně České republiky. To je taky důvod, proč tuto akci podporujeme i my na Ministerstvu financí. Hlavním letošním tématem je bezpečnost ve světě financí, zejména v oblasti online služeb. Je velmi důležité, aby mladí lidé uměli nakupovat na internetu, uměli pracovat s umělou inteligencí, kryptoměnami, aby uměli uplatnit svá spotřebitelská práva. Přitom stačí uplatňovat několik jednoduchých zásad. Být obezřetný, používat zdravý selský rozum, nepospíchat, nejednat pod tlakem a nestydět se zeptat někoho, kdo tomu docela dobře rozumí. V součástí týdne finančního zdraví bude i celá řada her, soutěží a vzdělávacích akcí. Součástí budou i odborné semináře, které pro mladé lidi připraví mi kolegové z finanční a celní správy. Mladí lidé se dozví, jak správně uzavřít pracovní smlouvu, jaká jsou opatření ohledně bezpečnosti práce a co je důležité pro ministerstvo financí, jak správně zdanit výdělek, který obdrží za své brigády. A nebo jak bezpečně nakupovat na internetu ze zemí mimo Evropskou unii. Naším cílem je zvyšovat finanční gramotnost a na celé populaci to budeme měřit jako ministerstvo financí na konci letošního roku. Při posledním šetření se ukázalo, že Česká republika je někde na průměru vyspělých hospodářských zemí a pevně doufám, že i dlouhodobá podpora akcí, jako je Global Money Week, přispěje k tomu, že v tom žebříčku budeme na vyšších a vyšších hodnotách. Chtěl bych popřát všem účastníkům opravdu zajímavou zkušenost, úspěch v té soutěži a věřím tomu, že ty dovednosti a zkušenosti, které získají, uplatní i v svém praktickém životě.